Dámy a pánové, vítejte u dnešního videa. Za mnou vidíte Národní muzeum a dneska se podíváme na War of War jedničku. Ti, co mě sledujete díl, tak už víte, že War of War jednička bylo War of War, kde jsem měl Václavák v Národní muzeum a tak. To víme všichni. No a dneska se podíváme po dlouhé době na tento Václavák a na to, co jsem měl v Československu, protože toho bylo hodně. Takže dejte like, dejte odběr a pokud cítíte taky nostalgii, tak dejte like, samozřejmě. Takže jdeme na to, je tady se mnou Vikmik a nevím, kde bych začal. Asi u té nejstarší budovy, co znamená Národní muzeum. Národní muzeum, a trošku se mi to seká. Tak, Národní muzeum je celkem jako v pohodě, akorát jako nedělali jsme to pro reality, takže to je prostě... Jo, nevím, jo. Tady Galusův byteček, jo. Tady máme mapu. Tady vidíme Národní muzeum, tady vidíme takhle tohle. Tady je hlavák dokonce, máme. Tady vidíme ten Václavák, jak je velký. Jako tohle celý takhle. A ještě měl být až sem, jo. Ne, to má ještě být dál. To jenom jsme už to nestihli. Ten Václavák bych mohl někdy dostavět. Protože to je škoda. A tady vidíte, jo. Je to hezký Václavák celkem. No, i ten Pražský hrad by se měl taky mohl dostavit. Tak, tady tohle to známe. Tady tahle ta místnost, ta patří k nejstarším místnostem. Tady jsou mezi prvníma dílama War of War, to tady takhle bylo. To je tak super, tyjo. Tak jo, tady tohle to myslím, že stačí, protože to bychom tady museli dělat soukromý video na tohle celý. Takže, Václava. Máme tady blíž metro, jdeme do metra. Takže metro. Co máme v metru? V metru máme takhle. Tady ty turnikety, bankomaty máme dokonce. A tady dole, když půjdu, tak máme tady takhle normálně krásný. Tady má být jakoby lanterna, jenom já to mám jako retrospekt, takže v pohodě. A tady takhle jako hej, to metro, to jsem si dal taky záležet a vypadá to mega dobře. Když takhle vidím, tak ty vole. Tady ty brzdy, koukej na to, ty jo. Prostě to vypadá tak ráně, já jsem hodně dobrý. A ty tunely ráně jsou takhle... No já vím, no. A ty tunely fakt jako spojou ty dva slova, takže takhle můžu jít normálně a na mapě dokonce vidíte, že to prostě fakt takhle je, jo. Ano, já jedem dál, jedem, doufám, že tady ta část je metro, což asi je, jak pamatuju, ne, není. No a vidíte, jsme na stanici Můstek a tady další prostě nádherná. Tady, tyjo, a tady je to taky mega nádherná stanice. Proč jsem to nedokončil? Vidíte, to je tak nádherný. Tak jako, asi vidím, že bude další série dokončů stavby. Takže, tady vyjdem nahoru teda, protože tady ten Můstek, že jo, a vyjdem nahoru tady u Můstu. Tady to rozbombardování trošku a to se neděste. Tady jsou ty tramvaje, které takhle projíždí a tady už je ta chodníková část Václaváku, že jo, to známe. A tady je Můstek, tady tramvaje. Ty tramvaje jsou taky, jako patří k nejstarším. Myslím, že druhý nebo třetí video bylo, máme tramvaje. Takže, tak. Yep. Jdeme zpátky nahoru. A teď takhle projdeme i jako tenhle jsem Václavák, protože ty jo, takhle to taky vypadá mega dobře. Tady máme náš oblíbený. Aha, tady to ještě prodloužení, tady byl Hot Hotel, ale dobře. Tady prostě takhle budovy, to je tak nádherný, tyjo. To se mi fakt hodně. Galas je to čtvrtý video, nejstarší. No vidíš, já už ani nevím. Tady máme Československo, siluetu, krásnou. Tady máme Václavák, jo. To je nádherný prostě, to nejde popsat slovama, hej. Tady máme, tady má být budova nového Národního muzea, ale nedělal jsem to ne... Protože prostě nebyl čas a byl sardínej. Tady by měl být hlavák. Tady, takhle. Myslím, že... To mi ukáž. Ano, tady je hlavák. Tady je ta stará budova, která měla být. Není postavená. Je to jenom označený. Ale tady tahle ta budova starší, novější jakoby. Ten má je tady dokonce název. Už jako Praha hlavní nádraží. Jo, to se podívej. Ty jsi z Prahy, pane Vikmik, takže... To určitě poznáváš, tady hlavák. Celkem dobrý. Ta podlaha prostě v tom hlaváku je to prostě ikonická, tyjo, koukej.
to poznáš. Takže. Bych byl ti ještě pomohl, ale teď už to je ten krátký s časem. Ještě minulý rok bych ti ještě byl pomohl. No, no. Takhle vylezu nahoru nějak, prosím. O, nevadí, prostě se nebude to dělat. Tak, jdeme dál. Jdeme na druhou stranu, ze zadu Národního muzea. A ze zadu Národního muzea, tady bylo takhle normálně jako magistrála, že jo, známe všechno. Tady byl tramvaj, tady nějaký barák jsem zkoušel, to bylo dávno už. Máme tady kamion a doufám, že to není to, co si myslím. Ne, jo, je. Jo, je to ono. Lekce češtiny pro uprchlíky www.nebuduprchlík.cz. Nádherný! Nádherný. To neřeš. Tady je silnice OUJES, tady je ta silnice, který jsem to ještě nestavil podle reality moc, tak tady to bylo smícho, myslím. Je panelák! Jo! Panelák a tady to bylo přemnožený vesničanama, ještě to je pořád. A tady to jsem chtěl udělat sídliště, ale pak jsem se na to vykašlal samozřejmě. Tady máme takhle nějakou silnici, taky ikonické modré značky pro Českou republiku a Slovenskou republiku, nebo Československou republiku. Tady máme seznam. A tady je park a tady pozor. Tady samozřejmě silnice, metro, blablabla. A budova Československé televize. A to je jako fakt dobrý. Tady ta budova to patřila k mým nejoblíbenějším, protože tady vždycky to symbolizovalo, že jdeme natáčet Československé zprávy. Takže vidíte, je to tady hezký. Takhle bylo nějaký rozhodovací title siluety, vždycky se mi líbila, hrozně moc tyjo. Prostě title siluety, to jsou nádherné. Tady byly ty ikonické dlouhé schody, to si pamatuju. Tady byly nějaký ty počítačovny, že jo? A tady nahoře, to je to studio. To je studio Československý zpráv. Tady máme green screen, tady můžem, doufám, že to bude fungovat, zkusím tam něco dát, možná tam teď něco vidíte, nevím. A teď tady byl sport, ano. Tady to nebylo moc další, bylo to dobrý, ale ne, tak nejlepší. Tady máme automat, máme, a tady počasí. Nebylo počasí, jo. Tady máme hodně kamer. A tady ta hlavní místnost, tady trošku vchod na debila a tento. Tady tohleto, to je hlavní místnost pro Československé zprávy. A to vypadá nádherně, tyjo, tady to je úplně nostalgie. Takže tady to ukončíme, dáme pánové, tady tady když to odběr. A my se uvidíme zase příště, tentokrát, u další nostalgického videa, ale u něčeho jiného. Takže pa.